večer, děkuji, děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. Děkuji úctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, opatrně s tou umělou inteligencí, teď jsem čet, že oni píšou knihy v umělé inteligenci, teda lépe řečeno, nějaký šikulové nechají umělou inteligenci napsat knihu, no tak pokud to bude román nebo nějaká taková věc, tak je to jedno, bude to možná divný, blbý nebo výborný, ale bohužel teď se zjistilo, že na Amazonu se prodává několik houbařských atlasů, který dělala umělá inteligence, který vám poradí, abyste ty nejdovatější houby nejdřív ochutnali a pak, že poznáte, jestli jsou jedlí. No to už právě nepoznáte. Takže na to velký pozor. A druhá věc, která mě velmi zaujala, že Warner Music podepsali první smlouvu s virtuální popovou hvězdou. To znamená, ta osoba neexistuje, ono to na ní je i vidět, taková figurka, ale zpívá, tančí, teďko funguje jako influencerka na Instagramu, ta má 400 000 sledovatelů. Vymysleli nějaký grafik, smlouvu ale podepsala ona, tak ten grafik asi z toho něco má. A já bych chtěl říct, že tady ta loutka Honzíka je volná. Ale to je zatím stará inteligence.